Nedávno jste na kanále mohli vidět video, kde jsem popisoval 7 nejlepších míst v Bradavicích, které by téměř každý Potterhead chtěl navštívit. Dnes přišel čas na video, jehož téma vlastně navrhnul někdo z vás v komentářích. Budeme opět mluvit o místech ve škole čar a kouzel, ovšem dnes se podíváme na 7 tajných nebo zakázaných míst bradavické školy. Do žebříčku jsou tak zařazena pouze místa, na která mají nebo měli studenti vyloženě zakázáno chodit, případně se v něm mohou objevit místa, která jim sice nebyla zapovězena, ovšem o jejich existenci má povědomí jen minimum studentů a obyvatelů hradu. To samé platí o místnostech, které bývají přístupné pouze malé skupině studentů nebo učitelů. Jsem zvědavý, jestli se můj výběr bude shodovat s vaším, ten mi určitě můžete napsat dolů do komentářů. Než se pustíme do videa, chci předem poděkovat všem členům, kteří podporují tento kanál. Jejich jmenný seznam najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co od posledního videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Doufám, že se vám tvorba bude líbit i nadále, a teď už se pojďme věnovat tématu dnešní magické sedmičky. Bradavická kuchyně. Nejde o nijak střežené místo. Studenti na něj ale zřejmě nemají dovoleno chodit. Hermiona to alespoň naznačila, když se jí George ptal, jestli někdy byla skřídky navštívit. Tehdy právě začínala se svým bojem za práva domácích skřídků. Dostat se do kuchyně však nepředstavuje nijak složitý úkol. Stačí se dotknout hrušky na obraze mísy s ovocem, ta se zahyhňá, promění se v kliku, za ní vezmete a pak se vám otevře vchod do kulinářského chrámu. Podle slov většiny studentů bylo jídlo podávané v Bradavicích opravdu chutné, obzvlášť na hostinách. Takovou osobní hostinu byste si však po návštěvě kuchyně mohli uspořádat taky. Skřídci, kterých je mimochodem v Bradavicích nejvíce na jednom místě v celém Británii, jsou velmi štědří a rádi vám připraví spoustu různých laskomin. Kuchyně je obrovská místnost, přibližně stejně velká jako velká síň, pod kterou se nachází. Je v ní velké ohniště a je pochopitelně plná různorodého nádobí, od pánví vařeček až přes hory talířů. Co jiného byste také v kuchyni čekali? Nachází se v ní 4 dlouhé stoly, právě pod stoly kolejními, a jednoduchým kouzlem, zřejmě přemísťovacím, se pak studentům právě na jejich pozice dopraví jídlo. Koupelna prefektů. Technicky za to zrovna není místo, kam byste nesměli, nebo že by bylo vyloženě tajné. Na druhou stranu přístup do této komnaty má jen několik málo privilegovaných osob. Pouze ti, co získají status prefekta či primuse, si mohou vychutnat tuto velmi příjemnou místnost. Vstup do místnosti se nachází u sochy Borise Bezradného. Vedou do ní dveře, u kterých je potřeba říci správné heslo lesní vůně, tedy tak tomu alespoň bylo, když byl Harry ve 4. ročníku. O ostatních bradavických koupelnách vlastně ani nemáme nijak mnoho informací. Proč taky? Asi není co hodnotit. V koupelně prefektů je to ale jiná káva. Celá je zbudována z bílého mramoru, osvětluje jí krásný lustr a svíce. A hlavně máte k dispozici vanu velkou jako bazén jenom sami pro sebe. Napouští se pomocí více než 100 zlatých kohoutků, z některých přitom nevytéká jen voda, ale i vůně, pěna, nebo z nich vylétují bublinky. Kromě toho můžete pozorovat krásný obraz s mořskou panou. Ten pohled možná není špatný, horší, když vám do něj vletí ufňukaná Uršula, která se čas od času baví špehováním koupajících se prefektů. Chodba ke kameni mudrců. První Harryho večer v Bradavicích byl pro něj plný překvapení. Jedním z nich bylo, že je ředitel školy varoval těmito slovy. V tomto školním roce je každému, kdo nechce zemřít velice bolestivou smrtí, přísně zakázáno vstupovat do chodby po pravé straně v 3. poschodí. Harry se tomuto výroku zasmál, ovšem brzy pochopil, že to Brumbál myslí vážně. O tom, jak seriózní to bylo tvrzení, se pak omylem na své vlastní oči přesvědčil, když společně se svými spolužáky omylem narazil na psa chloupka, strážícího vchod pod padacími dveřmi. A to vlastně nebylo všechno, co tato část hradu skrývala. Byla využita k tomu, aby v ní byl ukryt jeden z nejmocnějších předmětů. Kámen mudrců. Byly opodstatněné obavy, že ho chce někdo ukrást, a tak byl na poslední chvíli přesunut z Gringotovy banky do Bradavic. Pod padacími dveřmi se však skrývalo mnoho dalších nástrah, které vám měly zabránit v postupu dál. Na ochraně kamene se podělili ti nejlepší učitelé školy, a tak se v ní objevilo ďáblovo osidlo, létající klíče od dveří, obrovské kouzelnické šachy, hádanka s otrávenými lektvary, velký troll a samozřejmě zrcadlo z Erisedu, které nakonec mohlo odevzdat kámen tomu, kdo ho chce najít, ale nevyužít. Je otázka, které chodby v hradu byly takto využity, či jestli celý komplex nebyl nějakým kouzlem pod padacími dveřmi prostě jen vytvořen. Po konci prvního dílu však nemáme žádné zprávy, jak tyto prostory byly přesně využity. Zapovězený les. Opět hned při prvním večeru v Bradavicích byl Harry upozorněn, že i toto místo je všem studentům zapovězeno a vlastně se není čemu divit. Les obývá řada kouzelných tvorů a ne všichni stojí o setkání s člověkem.
Navíc ti, kteří by o nějaké setkání stáli, by si to mohli přát jen proto, že mladý kouzelník či čarodějka by mohli být příjemným zpestřením stravy. O lese se proslýchá, že v něm přebývají vlkodlaci nebo akromantule, o čem se Harry přesvědčil na vlastní oči. Les je navíc velmi rozlehlý a je tak snadné v něm nešťastně zabloudit. Nebyla tomu věnována velká pozornost, ale osobně bych se domníval, že kromě nebezpečných zvířat se v lese mohou nacházet i stejně nebezpečné rostliny, jako třeba právě ďáblovo osidlo, které by si jistě mohlo najít nějaký tmavý kout lesa ideální k životu. Samozřejmě v lese nenajdeme jen nebezpečí, jednorožci jsou plaší a nejspíše před vámi utečou, kentauři sice kouzelníky v lásce nemají, avšak jejich mláďata za běžných okolností neohrožují, a obecně ve dne by procházka lesem mohla být celkem příjemná. Profesor Brumbál a samozřejmě i předchozí ředitelé však dobře věděli, proč vás do zapovězeného lesa nepouštět. Chodba do medového ráje. Nebýt Pobertova plánku, Harry by se o této tajné chodbě asi nikdy nedozvěděl. Naštěstí mu ale pomohli Fred a George, když viděli, jak ho skličuje, že jako jeden z mála třeťáků nebude mít možnost navštěvovat prasinky. Navíc byla tato chodba naprosto bezpečná, jelikož o ní nevěděl ani školník Filch. Možná i proto, že byl moták a nemohl tak otevřít vstup do ní. Do chodby se dá dostat hrbem sochy jednooké čarodejnice, kterou najdete ve třetím patře. Tedy hned potom, co na skulpturu poklepáte hůlkou a použijete kouzlo Descendium. Před vámi se objeví poměrně úzký otvor, kterým se prve dostanete k jakési kamenné skluzavce a pod ní se nachází hliněná cesta, po níž dojdete až do prasinek, konkrétně do sklepa obchodu Medový ráj. Výstup je ukrytý pod padacími dvířky, ke kterým z chodby vede kamenné schodiště. Je docela překvapivé, že si toho majitelé krámku nikdy nevšimli, obzvláště když tudy kromě Harryho procházeli v minulosti nejen Fred a George a ukradli mnoho sladkostí v tomto obchodě. Komnata nejvyšší potřeby. O této místnosti jsme mluvili nedávno v žebříčku nazvaném 7 nejlepších míst v Bradavicích a stojím za tím, že objevit tuto místnost je jednou z nejlepších věcí, která se vám může v Bradavicích stát. Komnata nejvyšší potřeby vám totiž dokáže zajistit v podstatě cokoliv, co si budete přát. Málo kdo ji ale objeví. Ukáže se totiž jen tomu, kdo zoufale potřebuje nějakým způsobem pomoci. Bradavice jsou navíc plná dalších tajných chodeb a místností, které někdy mění i svou polohu, takže po jednom náhodném setkání komnatu už nikdy nemusíte objevit. To se může stát také díky tomu, že při příští návštěvě onoho místa už vás neskličuje žádný problém, který by komnata mohla vyřešit, a tak zůstane ve stěně v 7. patře skryta. Pokud se však naučíte komnatu využívat, může vám nabídnout opravdu mnoho. Viděli jsme to například po návratu Harryho do Bradavic, když se rozhodl vypátrat vitál, který měl být ve škole ukrytý. Neville společně se spoustou dalších studentů začali komnatu obývat. Ta jakoby nabyla na prostoru, vybavila se lůžky, koupelnami a vším, co bylo třeba, aby obránci Bradavic měli kde bačovat. Jen jídlo nebyla schopna zajistit, takže se pro něj museli vypravovat do prasinek. Tou samou chodbou z prasečí hlavy, kterou k návratu použil Harry. Tajemná komnata. Asi bylo jasné, že právě tajemná komnata zaujme první místo v dnešním žebříčku. Přestože jde o velmi rozlehlou místnost, její existence byla dlouhou dobu zpochybňována a i členové učitelského sboru, včetně profesora Bince, který je ve škole celá staletí, tvrdili, že nikdy neexistovala. To se nám samozřejmě díky Harrymu podařilo vyvrátit. Tajemné komnatě jsem věnoval celé video, kde si můžete vyslechnout veškeré známé podrobnosti, tady budu trošičku stručnější. Místnost budoval jeden ze zakladatelů školy, Salazar Zmiozel. Původně zřejmě sloužila jako jeho tajné útočiště, kde mohl podnikat věci, které chtěl před ostatními zakladateli utajit. Nakonec však komnata posloužila hlavně jako skrýš, kde ukryl netvora, baziliška, který měl jednou docílit jeho přání, zbavit školu mudlovských studentů. Místnost pak měl najít podle legend jen jeho právoplatný dědic. Takový člověk by rozhodně uměl hadí jazyk a ten je základní podmínkou, abyste se do komnaty vůbec mohli dostat. Jelikož je tato schopnost celkem vzácná, tak se nám okruh lidí, co by vůbec měli šanci komnatu najít, velmi zužuje. A i díky tomu zůstala zapečetěna celá dlouhá staletí. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Do žebříčku se samozřejmě nemohlo vejít spoustu dalších tajných anebo i zakázaných míst, která se v Bradavicích nachází. A tak mi samozřejmě dejte vědět, které vy byste do tohoto žebříčku zařadili a proč. Mně už teď nezbývá nic jiného než říct, že pokud se vám video líbilo, moc by mě potěšilo, kdybyste dali like, případně odběr, pokud chcete sledovat nadále tento kanál, a já se budu těšit, že se setkáme společně u dalšího videa, a to buď u magické sedmičky, Potrovy hodinky, nebo jiného videa na tomto kanále. Komu vládne čest a práce, komu vládne čest a práce, komu vládne čest a práce, v mrzi moru vládce. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.
A kdo v dobru hledá sílu, a kdo v dobru hledá sílu, a kdo v dobru hledá sílu, patří k nebelvíru. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel. Kdo má všechny fusky v páru, kdo má všechny fusky v páru, kdo má všechny fusky v páru, kouzlí vám raz pár.